Už od soboty 16. května je možné projet po nové silnici z Prkeného dolu na Rýchorské náměstí. I přesto je to stále průjezd stavbou a na dodělávkách se bude pracovat dál. Termíny stíhali, dokonce silnici otevřeli s drobným předstihem, což řidiči určitě uvítali. Z pohledu dopravy je v podstatě úsek hotový, lidi můžou jezdit jak do práce, tak na nákupy do Trutnova a tak dále. Celkově jako stavba ještě zbývají drobné dokončovací práce na odvodnění, svodidlech, nakonec přijde lajnování, takže pracovat se tu určitě ještě bude. Tady vznikne nová gabionová zeď, protože ten stávající svah už byl nestabilní a ve špatném stavu. My jsme nechali ještě z iniciativy města zbourat tu starou rozpadající se zítku, proto je ten výkop tak veliký. Chtěli bychom, aby na tu gabionovou zeď navazovala hlína, necháme to zatravnit, takže by z toho měl vzniknout pěkný prostor. Hlavní práce se teď přesunuly na druhý úsek od Žaclařského nádraží po vlečku Lampertice. Silnice se tady frézuje. Hotovo by mohlo být podle provádějící firmy rychleji, než se plánovalo. Frézuje se asfalt, který se vozí všechencem na otáčku autobusu, takže je tady rušno, nákladní doprava tady prostě je hustší, než běžně bývá. Na jednu stranu máme otevřeno, na druhou stranu máme zase další uzavírku, ale ta by neměla trvat tak dlouho, dokonce M-silnice, co by dodavatel, zhotovitel stavby mluví o tom, že termín se jim podaří zhruba o 10 dní zkrátit. To znamená, že by mohla být silnice dokončená dříve než 5. července. Pak se bude možná zase s předstihem pokračovat směrem na Královec. Jakmile se dostanou za vlečku do úseku na Královec, tak už nás to za stolik nebolí, protože tenhle ten směr bude objízdnej přes obec Lampertice. V rámci stavebních prací na silnici z iniciativy města bychom rádi dodělali vyústění ukřižovatky Spor do ulice Revoluční a do ulice Nádražní. Nejsou to velké úseky, ale jsou za docela velké objemy peněz. Do ulice Revoluční to je zhruba 1 000 000 korun. Do ulice Nádražní předpokládáme náklad nějakých 400 až 500 tisíc korun, ale rádi bychom i v této úsporné době ty peníze našli, protože tyhle ty dva úseky jsou ve velmi špatném stavu. Tyto opravy ulic, které plánuje město, by měly začít až po dokončení nové silnice v úseku na Vlečku.